Dobrý den, dobré odpoledne. Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Dnes se zaměříme na fyzikální pokusy. U dnešního webináře projektu SIPO vítám lektorku Lenku Kramářovou. My dneska vysíláme, jak vidíte, z učebny a konkrétně z učebny Gymnázia v Brně. Dobrý den. Dobrý den. Dnešní webinář je zaměřen na fyzikální pokusy, které jsou vhodné pro mateřinky, základní školy i střední školy, tedy velmi široký záběr. A na co se vlastně můžeme těšit, co nám ukážete? Dobrý večer. Tak já jsem si tady pro vás připravila 5 pokusů, které se podle mého názoru nebo podle mých zkušeností dají použít od mateřských škol až po ty školy střední. A právě proto, že nevím, odkud tady zájemci jsou, tak mám potom pro vás první úkol. Mentimetru mě prosím napíšete, z jaké jste školy a podle toho já půjdu potom do podrobností nebo nepůjdu do podrobností při tom výkladu. Vy se fyzice věnujete nejen na gymnáziu, ale také v různých projektech vzdělávacích a na různých akcích. Zaujal mě třeba elixír do škol. Kam byste nás pozvala v dalších měsících, nebo co ve vás velmi silně rezonuje právě třeba z doby minulé? Elixír do škol je taková organizace, je to vlastně nadace, která vznikla ze spodu, jestli to tak můžu říct, vznikla vlastně z hlediska nebo kvůli potřebám lidí, kantorů, fyzikářů, vznikla už v roce 2013 a nebo funguje od roku 2013 a právě takové experimenty, takové to hraní si, respektive fyziku rukama, jinak, netradičně, ukazuje těm jednotlivým účastníkům. Toto vzdělávání je za prvé akreditované ministerstvem školství, za druhé je zcela zdarma a za třetí pokrývá celou republiku. My máme jednak regionální centra a my máme jednak létající centra a pokud by to někoho z vás zaujalo, tak se můžete podívat na stránky www.elixirdoškol.cz a tam najdete, ve kterých městech, kde všude v republice jsme, kde všude jsou regionální centra a kde všude zajíždíme na takzvaná létající centra. Teď už se vrátíme zase k vám zpátky na gymnázium do Brna a já jsem si všimla, že většina učitelů je z druhého stupně základních škol anebo ze středních škol, jenom pro vaši informaci, tedy i vám do celé České republiky přeji příjemný pohodový webinář, ať se vše daří a za Národní pedagogický institut i projekt si poděkuju, že jste si udělali čas. Tak děkuji za přivítání, děkuji za předání slova. Já bych vám teda prvé, nebo ukázala první experiment, který můžete klidně vyrábět s námi. Potřebujete, jak jsem říkala, papír formátu A4, ze kterého si na první nebo prvním krokem uděláte čtverec. Přehnete po jedné uhlopříčce, po druhé uhlopříčce. Zkusíte promáčknout, tak jako když se skládají vlaštovky. Takže je to vlastně další typ origami. Tak. Já vzhledem k tomu, kolik je tady lidí, tak se nebudu ptát, jestli už máte hotovo, jestli můžu pokračovat dál, protože než mi 200 lidí odpoví, tak bychom čekali asi docela dlouho. Takže máme tady tuto šipečku. Přeložíme jeden cíp, druhý cíp. Teď se mi to nepovedlo, protože jsem si tím, že jsem řekla 200, uvědomila, co se právě děje a začala jsem být nervózní. Mám to určitě jde doma v klidu lépe.
Takže máme takovou to jakoby špičku. A máme v podstatě základ takzvaného panáčka pochodáčka. A když to má být panáček, tak panáček má nožičky. To znamená, tady z těchto těch cípů panáčka mu uděláme ty nožičky. Všechny čtyři je stejně dlouhé. Jak moc dlouhé, záleží na vás. Ale všechny čtyři stejně dlouhé. Tak. Měli byste dostat něco takového. Potom vezmete podložku. A myslím si, že tady tato hrůza mi moc pochodovat nebude, takže já mám tady pro jistotu ještě jeden model, který opravdu fungoval. Takže uvidíme, položím na to podložku, trošku do něho drbnu a ku podivu teda opravdu pochodoval. Trošku jde do zatáčky, chtělo by to asi širší podložku, ale k tomu se za chvilku dostanu. Já to zkusím tady na tom bílém panáčkovi. Aha, tak tam už se teďka smíká. Jo, dobře, takže tam celkem pochoduje. Takže tady máme ty panáčky pochodáčky. Kde jsem to vzala? Kdo byl zdrojem inspirace? A jak se to dá použít? Takže zdrojem inspirace byla Hanka Borešová, což je jedna právě z vedoucích regionálního centra, nebo teď už bývalých vedoucích regionálního centra Praze, a na těch centrech je výborné to, že si navzájem sdílíme veškeré nápady a vždycky to nějakým způsobem třeba posuneme dál nebo použijeme nějak jinak a tak dále. Ale na té organizaci je výborné, že si navzájem ty nápady sdílíme a že nikdo si vlastně na tom nějakým způsobem prostě je ochotný dát radu a pomoci komukoliv dalšímu. No, tak bych to řekla. Takže tomuto se říká panáček pochodáček, inspirací byla Hanka Borešová. A kde všude to použít? Já bych začala malinko s tou mateřinkou, potom přejdu na první stupeň a na ten druhý stupeň, případně na tu střední školu. Tak, v mateřské školce tam úplně stačí jenom to, že si to děti poskládají, taky to, že si ho můžou obmalovat toho panáčka, když si namalují očička, pusinku, tak jsou z toho nadšení, takže já tady mám takového panáčka. Oni to samozřejmě děti vybarví daleko lépe, ale něco podobného. A stačí právě, jak jsem říkala, tu nakloněnou rovinu, tak stačí, když si budou toho panáčka posouvat nebo pouštět přes lavičku a můžou třeba soutěžit, nebo z lavičky, a můžou soutěžit, komu jede lépe, nebo komu pochoduje lépe, komu dojede nejdál a tak dále. No a když jsem řekla, komu dojede nejdál, jak dlouho mu to trvá a podobně, tak tady už máme první inspirace, kam s tím ve fyzice, kde to využít. Takže třeba na prvním stupni si myslím, že to využití je podobné, tam děti akorát jim bude trošku díl trvat, než si to vymalují, že jo, protože jsou většinou preciznější. Na druhou stranu to lépe poskládají, že jo, takže to dopadne možná lépe, možná tak, jak tady ten můj. Tak a dostáváme se na ten druhý stupeň, takže tady třeba by ten panáček pochodáček mohl být využitý v šesté třídě, že si děti něco vyrobí, poskládají a mohou měřit třeba čas, za jak dlouho jim z té nakloněné roviny spadne, mohou měřit délku, kolik ten panáček ušel a podobně. Na střední škole ty děti si s tím taky rádi hrají, taky si to poskládají. A já jsem třeba teďka v semináři z fyziky, to znamená maturanti nebo budoucí maturanti, tak jsem tenhle ten úkol dala s tím, že jsem jim natočila video a dala jsem jim ho k dispozici. To bylo už v distanční výuce a teďka to měli vlastně to podobné, že měli vysvětlit, proč ten panáček, pochodáček se pohybuje, proč kmitá nožičkama, já to zkusím pustit teda ještě jednou, abyste se soustředili na to, co ten panáček dělá. Takže proč kmitá nožičkama? Proč se třeba smíká? Teďka zrovna mě chodí docela hezky, ale proč, když změním úhel té nakloněné roviny, tak proč mi začne sjíždět dolů, že už nepochoduje, ale sjíždí dolů. Takže vidíte, že taková blbost
velice často používáme, a přitom taková blbost, tak takový panáček, pochodáček je třeba experiment, který opravdu můžete vyrobit doma, opravdu si můžou udělat děti v distanční výuce, opravdu se dá využít od toho mateřské školky až po ty maturanty. Tak, to byl první experiment. A pojďme se přesunout na druhý experiment. Já tady mám tahák, abych na nic nezapomněla. V tomhle experimentu potřebujete tu hlubokou nádobu. Takže já tady mám plech, připravenou vodu. Doufám, že voda skončí v plechu. Tak. A mezi tím, než ta voda, ta hladina se ustálí, tak ještě budete potřebovat nějakou lodičku. Lodičku můžete vzít buď to kalíšek od červené svíčky. Vidíte, že tohle to všechno, co vám tady ukazuju a budu ukazovat, jsou low cost experimenty, opravdu z věcí, které běžně najdete doma. Takže kalíšek od červené svíčky nebo kalíšek od nějaké májky nebo od něčeho takového. Nebo, tak jak jsem říkala, ten alobal. No, ten jsem vás poslala, že si máte pro něho jít, takže pokud někdo z vás máte alobal, můžete si z toho alobalu poskládat lodičku. No, zase origami, to jsou věci, které známe z našich dětských let, takže můžete poskládat lodičku. Já jsem trošku nervózní, mám jiné lodičky, takže čekám, než se tady jako ustálí ta voda. Zkusíme poskládat lodičku, když tak tady mám jiné. No a samozřejmě tady máme i nějaké námořníky. Takže je jasné, že dětem na základní škole se něco takového bude líbit. Asi bych tady tohleto úplně nedělala s gymnazistama, i když na druhou stranu teďka třeba na konci školního roku, když jsme si hráli s bublinama a malovali jsme bublinama, tak mě řekli, že už se těší na konec školního roku, že zase budeme dělat takové blbosti. No. Takže i pro starší děti je to poměrně atraktivní. Takže já zkusím poskládat tu lodičku, jestli si ještě vzpomenu. Ale možná je to zbytečný, protože hladina je ustálená, vy si skládáte lodičku, já u toho budu vykládat. Tak, takže já tady použiju, já nevím, třeba tu majku na schvál, když byly teďka podzimní prázdniny, tak jsem si koupila majku, aby mohla experimentovat. Tak, lodička, vyberu jednoho z námořníků, a už tady můžete vidět, kde se tohle dá použít. Dá se to použít třeba na druhém stupni základní školy anebo na střední škole, na Archimedův zákon. Proč ta lodička plave? Jak plave? Co se děje? V okamžiku, kdybych poprosila kameru, že to zabere kousíček blíž, no zoomuje, máte, výborně. Tak si všimnete, že ta lodička je mírně potopená, že kolem ní je vlastně povrchová blána, to znamená, že se můžete bavit o struktuře a vlastnosti kapalin, to je další věc. Určitě děti bude bavit a na to potřebujete brčko, já mám trošku větší brčko, papírový kapesník. Už jsem původně šahala po šatech, že to zelektruju šatama. Nabijete tu novodorovou tyč nebo brčko, přiblížíte. A ta loďka pluje po té vodní hladině. To znamená, toto se určitě těm dětem na té mateřské, nebo v té mateřské školce líbí, že mohou netradičně vozit, nevím, co to je, jestli je to nějaká opička nebo něco podobného, po vodní hladině. Kam to posunout dál, na tu školu střední, možná i na školu základní, na vyšší stupeň základní školy. Možná ještě někde máte doma sbírku 20-tníků, 50-tníků nebo něčeho podobného. Takže já zkusím položit ten 50-tník na hladinu vody.
což se mě ku podivu povedlo. A teďka je otázka v okamžiku, kdy přiblížím tu nabitou tyč k tomu padesátníku, tady zase u toho padesátníku ta povrchová blána je vidět líp. Co se bude dít? Je to hliník, stejně jako tady ta lodička alobalová, takže by se měl taky přibližovat. Okamžiku, ale když tu novodorovou tyč přiblížím s elektrovanou, přiblížím k tomu padesátníku, tak vidíte, že se děje něco úplně jiného. Že ten padesátník se odpuzuje. A samozřejmě se nastává otázka, proč to tak je. Co se děje, jak to. Mohli byste, to je trošičku malinko metodiky, mohli udělat třeba to, takže toto je záležitost elektrostatiky. No. Mohli byste udělat třeba to, že byste vzali ten padesátník, přilepili ho na kouskem plastelíny na kus niti a viděli byste, že opravdu ta novodorová tyč, ten padesátník přitahuje. Přesně tak, jak očekávám. To je jedna věc. Druhá věc, co byste mohli udělat, a já tady na toto pomůcky nemám a nechci pánům kameramanům utíct, mohli byste udělat následující věc, že byste mohli pustit pramínek vody, vzít tu novodorovou tyč z elektrovaty, anebo to brčko, přiblížit k tomu pramínku vody a viděli byste, že ten pramínek vody se vytočí. To znamená, že ta voda se přitáhne k té novodurové tyči. Je to proto, protože ta voda se skládá z polárních molekul, které se zelektrují nebo které prostě se natočí a přitáhnou se k té novodurové tyči. No a tady vlastně už máme vysvětlení, proč ten padesátník, já to předvedu ještě jednou, proč ten padesátník se od té vody odpuzuje. Od té novodurové tyče odpuzuje. Tak, teď se mi to nepovedlo, to znamená, že teď se už mi to asi nepovede. Já jsem tady měla, mám ještě 20 dní, záchrana. Takže to zkusím ještě jednou. Jinak docela dobrý je vzít kancelářskou svorku, položit tu minci na kancelářskou svorku a položit ji pomocí té kancelářské svorky. Nahladím, tak už se mi to nepovede. Tak, to je jedno. Jo? Takže když máte ten padesátník, dvacetník, to minci, tak on se vlastně zaboří, tak jak do peřin, nebo tak jak na to plánu, se zaboří do té hladiny vody. Já se to pokusím namodelovat. Udělá následující věc, takovou to jakoby misečku v tom. A v okamžiku, kdy přiblížíte tu novodorovou tyč, tak jste vlastně zjistili, bo ty děti zjistí, že vlastně ta voda je k padesátníku přitahována. To znamená, že teď se koukejte na ruku s hodinkama, jo? Že tady tenhle ten kopeček se k novodorové tyči přiblíží. To znamená, že tady vlastně vznikne zase ta nakloněná rovina, po které ten padesátník sjíždí dolů. A jak se přibližuje novodorovou tyči na svět k tomu padesátníku, tak pořád dochází k tomu, že se vzdouvá ta hladina vody. Což jsme si předtím, nebo což si ty děti předtím vyzkoušeli tím, že zjistili, že opravdu ta tyč zelektrovaná přitahuje pramínek vody. Takže vysvětlení, že není hliník jako hliník, není úplně dobře, spíš je to v tom, že ta lodička má daleko větší výšku než ten padesátník. To znamená, že já nejsem tou novodorovou tyčí tak blízko vodní hladiny. To znamená, že se tamto naklonění neprojeví a opravdu se ten hliník ukázněně přitahuje. V okamžiku, když jsme blízko té vodní hladiny, když tady máme ten padesátník nebo dvacetník, tak se projeví to přitahování té vody, nakloní se a ten padesátník nebo dvacetník sklouzává pryč. Takže to je poměrně překvapivý experiment a já jsem přeskočila, kde jsem k tomuto experimentu přišla, kdo mě inspiroval, tak tohle to byla
paní Irena Dvořáková na školce Heureky a mezi náma Heureka bylo právě to, co pomohlo nebo co založilo, odkud vznikl ten elixir do škol a tam se takovýchto experimentů dozvíte strašně moc. Mně to přišlo velmi zajímavé, velmi překvapivé. Studenty to velmi jako překvapuje taky, takže jsem si dovolila tenhle ten experiment zařadit jako druhý. Tak, druhý experiment. Teď se budu modlit, abych to nevylila. Další experiment. Troška kouzlení. Podladám bokán. Já tady mám nádobu s vodou. Dobře, nádobu s vodou. To jste si měli připravit taky, ale já udělám následující kouzlo. Tady mám speciální nádobu, ve které jsou, jak už vidíte, že to tady poskakuje, takovéto hydrogelové kuličky. No a teď se podívejte na to kouzlo. Hodím dvě hydrogelové kuličky do tady téhleté nádoby. Teď bych je chtěla vylovit, jo? Dobře, vylovím. Čtyři. Vylovím, jestli tam není ještě něco. Takhle bych vás mohla balamutit ještě chvíli. Že? No? Takže mohla bych lovit těch hydrogelových kuliček, opravdu, jako jich tam je, mraky. Dobře? A tím, že lovím hydrogelové kuličky, tím, že dělám i pro mateřské školky, tak mě to asociovalo následující pohádku. Princeznička na bále postrácela korále, její táta, mocný král a tak dále. No, takže Jiří měl sbírat korále, ty tady má, a paní učitelky z Tiškinovského létajícího centra to dotáhli ještě dál a s těma dětma opravdu udělali pohádku a potom si měli děti namalovat, vybarvit náhrdelník. A v okamžiku, když vzali potom ty hydrogelové kuličky a položili je na ty jednotlivé korále, a možná by bylo dobré, kdybyste to tady zkusil zabrat z vrchu, jestli by to šlo, tak uvidíte, že ty kuličky jsou krásně probarvené, tato je krásně dozelená, je trošku problém v tom, že nám tady utíkají, nebo mě. To žlutá, ta zelená je teda luxusní. Vidíme, jestli se to podaří ještě s tou oranžovou. A nebo aspoň z mého pohledu, tak doufám, že vy to vidíte taky hezky. Ta oranžová taky. Takže toto se mi strašně líbí, jak je heslo toho elixíru, inspirujeme se navzájem, tak tohleto inspiraci mám od paní učitelek z Tišnova. Na střední škole asi těžko budeme dělat takovéto náhrdelníky, ale tam bychom mohli dělat následující věci. Mohli bychom vysvětlovat, a to jde i na základní škole, je jí damané, teď mám obarvené ty kuličky, takže už vidíte, že mi tam plavou. To omlouvám, jenom to tady trošku utřu. Tak proč v té vodě nejsou vidět? V té vodě nejsou vidět proto, protože mají velmi podobný index lomu, jako je ta voda. Ty hydrogelové kuličky původně jsou takhle maličké. A pokud vás trápí otázka, kde to sehnat, dá se to sehnat, lepší? Jo, super. Dá se to sehnat, buď to takto, jako water pearls v květinářství, anebo se to dá koupit v potřebách pro svatby, jo? Protože to velice často používají na ozdobu takovéto hydrogelové kuličky. Existují i v různých barvách, ve fialové, ve žluté, v modré, ale ty se mě neosvědčily. Hledejte, pokud možno tady tyhle ty průhledné, které udělají tohleto v uvozovkách kouzlo. A vidíte, jak moc ty kuličky
nabobtnaly, ještě jsem jich tady pár vylovila, jak moc ty kuličky nabobtnaly, protože nasákly plno vody a tím pádem mají stejný index FOMu a proto nejsou v té vodě, v té kapalině vidět, protože ještě jednou mají stejný index FOMu. Dál tady tyhle ty kuličky mohou fungovat jako čočky. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Funguje to jako čočka. Je to aspoň trošku vidět, že to třeba zobrazuje. Jo, asi ne, že asi to nezvládnu nachystat. Teď jsem to zvládla nachystat, pánové, děkuji. Technická podpora Vali. Takže funguje jako čočka. Děcka velice často třeba zkoumají, co je vevnitř, jak to vypadá vevnitř. Takže si berou tu vydrobalovou kuličku, rozloupnou ji, vidíte, že je to takový jakýsi gel, jakási želatina. Jak to vypadá? No? Mají jednu nevýhodu a to, když ji potom vyhodíte, tak i když ji necháte prvé uschnout, tak v okamžiku, kdy ji vyhodíte do umyvadla, tak vám nabubtná a může ucpat odpad. Takže to prosím nedělejte. No? Co dál s těma hydrogelovými kuličkami? Můžeme třeba zkusit, já jsem odnesla ten ručník, to nevadí, tak to zkusíme na něčem jiném. Můžeme zkusit, jak funguje optické vlákno. Takže když si dám tu podložku, doufám, že to už na ní bude držet. Nebo víte co, ta katedra je přece jenom jako drsnější. Takže já zkusím naskládat tady ty kuličky do řady. Takže tohle to je takové netradiční optické vlákno. Tyhle tu jsou nějaká rozbitá. Ještě nějakou třeba tam bylo jiná. Vemete laserové ukazovátko. Tak to už neutíkají, dobře, tak já to nechám tak. Laserové ukazovátko. Zkusím laserovým ukazovátkem ty kuličky prosvětlit. Tak vidíte, že opravdu ten paprsek skrz ty kuličky projde. Netradiční princip že, totálního odrazu, princip optických vláken. Pánové, to vidět? Jo? Dobře. Já to ještě chviličku teda nechám. A? A nebo bychom mohli udělat následující pokus. Mě zase inspirovali, jejda, teď nevím, myslela jsem si, že paní učitelka Stišnová, ale nerada bych někomu křivděla, nevím. Co je tady pod tou misečkou? Když se podíváte, co pod tou misečkou, nevíme. Že? V okamžiku, kdy tam naliju vodu, doufám, že se trafím, můžu, co se tam objeví? Hele, kouzelný obrázek. A zase vysvětlení, protože index lomu těch kuliček je stejný, jako je index lomu vody, tak tam vlastně zmizí a je tam vidět ten obrázek, co je pod tím schovaný. Toto se dá využít v nejrůznějších případech, například to paní učitelky dělali jako halloweenské kouzlení, kde dětem se tady tohleto najednou objevilo, měli halloweenské kostýmy a měli tady tyhle ty kouzla. Moje mamka dělávala to ještě v době před covidem, tak dělávala to, že dětem v mateřské školce chodila číst pohádky jednou za měsíc a tím, že se mnou občas jezdila na nějaké ty fyzikální setkání, tak tenhle ten experiment se jim moc líbil, četla jim zrovna Honzikovu cestu, což možná jako někteří z vás znáte tady tuto knížku. Taťka ji vytiskl na barevné tiskárně obrázek Honzika, nevím ještě čeho, prostě Heleny z Matlíkové, ještě něco tam bylo, ale si teď nespomenu. A
mamka jim právě tady tenhle ten experiment ukazovala a děcka z toho byly úplně nadšený. Z tohoto experimentu byly nadšený i děcka maturanti. Pamatuju si, to jsme měli fyziku ještě až do posledního ročníku, do čtvrtého ročníku, kdy jsem studentům dala nějakou takovou lahev, jak mám tady třeba tuto, co je vevnitř. Tak se na to koukali voda. Pak jsem z nich možná jako vyrazila ještě vzduch, tak to jo. A v okamžiku, když jsem mi řekla, fajn, tak si šáhni dovnitř, ale neřekni. Šáhli si dovnitř a bylo, další, jo, maturanti. Takže tenhle ten experiment je poměrně efektní. Možná si kladete otázku, jestli se to dá udělat doma. A tak když vidíte, co jsem použila, tak jediný problém jsou ty hydrogelové kuličky, pardon. Ještě druhý problém je laserové ukazovátko. Laserové ukazovátko můžete koupit u našich vietnamských spoluobčanů, ti prodávají ledacost, takže laserové ukazovátko, které stojí pakatel, ale je pravdou, že moc dlouho nefunguje, tak by jako tímto způsobem mohlo fungovat taky. Takže to jsou další experimenty na doma, které se dají udělat, v okamžiku, kdy přijde lockdown, které se dají udělat v okamžiku, kdy chcete nějaké pokusničení s dětma, které se dají udělat ve skupinové práce, které se mohou dělat demonstračně, tak jak jsem to dělala teď, ale z vlastní zkušenosti vím, že ty děti jako mají rádi tu skupinovou práci, takže toto jsou věci, které tam určitě můžete udělat. Jak jinak tu optiku udělat? Tak já tady tohleto vyliju sám. Dám si trošku prostoru. A toto jsem vám pomocky teďka nadiktovala na začátku. Takže si budete jenom koukat. A to jsou experimenty následující. Když byste chtěli experimentovat s optikou, tak můžete se slyšet názory, no jo, ale jako děcka doma nemají zdroj, děcka doma nemají nějaký jako speciální, já nevím, třeba L symbol, který by mohli zobrazovat. Děcka doma nemají, já nevím co. A od jedné kolegyně, konkrétně to byla Jitka Piskačová z Brněnského regionálního centra, jsem viděla tenhle ten úžasný nápad. Zdroj mají všichni. Laterku na mobil. No, takže tohle to mají všichni. Krabičku od čaje, od čehokoliv, mají doma taky všichni. A tím pádem není problém si ten alkový zdroj vyrobit. Takže já mám tady puštěný ten mobil, baterku na tom mobilu. Ložím dovnitř. A tady já si skočím zhasnout. Možná to bude stačit, anebo mám zhasnout ještě. Ne, pardon, tak. A teďka snad je to L-ko tam vidět. Je to vidět? Je. Pánové mě ukazují, že to je vidět. Takže L-kový zdroj si můžete vyrobit velmi snadno. Baterku na mobilu máte asi všichni. Krabičku najdete taky všichni, jsou tam udělané dírky, dneska ráno manikurníma nůžkama. Spevněné je to kouskem izolačky. No a v okamžiku, kdy já teďka posunu tu baterku nahoru, jenom taková vychytávka, dělala jsem to tak, ono to tady možná bude vidět, jak je to L-ko, zapla jsem ten mobil, strčela dovnitř, namalovala jsem si kolečko propiskou, kam se mám s tím L-kem trefit, a pak jsem vzala manikurní nůžky a prodíravila jsem tam ty dírky. No. Tak nic jsem neodměřovala, prostě namalovala jsem pixel nebo tuškou. Čočku, tam určitě taky nějakou najdete, že jo, lupu, určitě máte, brýle, spojky, asi taky se doma najdou. Já tady mám čočku z Meopty, jako odpadový materiál. No a v okamžiku, kdy vezmu teďka ten L-kový zdroj a zkusím zaměřit. Ono to nebude úplně vidět, ale vidíte zde to L-ko zobrazené. Když s tou čočkou budu hýbat,
nechám krabičku ve stejné poloze, tak teďka při stejné poloze krabičky mám ten L-kový zdroj ještě jednou. Teď jsem pohla krabičkou a celý se mi to rozmazalo. Jo, ještě jsem si vzpomněla, že to mám ukazovat trošku za šikma, aby to kameraman zabral. Tak teď je to vidět. A teďka možná na té kameře i uvidíte počmáraný tou propiskou. Je to tam trošku prosvětlený. Takže jedna poloha. Druhá poloha. A už můžete diskutovat s dětmi, že za prvé ten obraz je převrácený. L-ko je nejjednodušší symbol, na kterém je to vidět. Že je skutečný. Opravdu je na tom stínítku. A že je převrácený. Jo, pardon, to jsem říkala. Jo, převrácený, že je skutečný. A jednou je zvětšený. Jak jsem někla po ruce, tak teď. Jo, že je zvětšený. A tady při té druhé poloze je ten obraz jo zmenšený. Takže já zkusím dělat následující věc, trošku se přiblížím. A mělo by to být teďka o něco větší. Teď je to tam podle mě pěkně vidět. No a teďka můžete řešit buď toto, že ty obrazy tou spojkou můžou být převrácený, skutečný, zmenšený, zvětšený, může být neskutečný. První pokus, který jakoby si ale podle mého názoru ty děti měly udělat, já teďka ten zdroj chvilku udělám, je vůbec tou čučkou zobrazit na stínítko okolí. Tohle to je první wow, které, když ty děti udělají, tady by měly být vidět ty kamery nebo něco podobného, jak to nemáme osvětlený, tak to není moc vidět. Ale v okamžiku, kdy to děláte za normálního světla, tak ty děcka reagují s tělem, je, tam je vidět popelnice, je, ono je to převrácené. Takže tohle to je poměrně překvapivý, že vlastně ten obraz lze zachytit na to stínítko a myslím si, že je to experiment, který si opravdu pamatují. No. No a já teďka ještě jednou vytáhnu ten zdroj. Zkusím to nariftovat ještě jednou. Já jsem zmiňovala, že ten zdroj nechávám na stejném místě a že najdu dvě polohy čočky. Teď teda se mi to nedaří, ale nevypadá to hezky. Teď jedna a druhá. Kdy ten obraz zachytím na to stínítko? Jednou je převrácený, skutečný zmenšený, jednou je převrácený, skutečný a zvětšený a dá se odměřit vzdálenost toho zdroje od stínítka a ty dvě polohy čučky, problém je symetrický a možná někteří z vás tuší, že tohoto je takzvaná Besselova metoda určení ohniskové vzdálenosti. Takže tento jednoduchý experiment, který, když nedej bože přijde lockdown, tak se dá udělat doma i pro maturanty, kdy mohou mít domácí laboratorní cvičení Besselovou metodou stanovit ohniskovou vzdálenost čočky. Mohou to dělat různými způsoby, toto je jedna z nich. A vidíte, že primitivními pomůckami to zvládnou. Já vypnu ten mobil. Jo, dobrá. A my jsme rušili, ale my tady máme ještě jeden experiment s optikou. Ještě potřebujeme tmu. Většinou se říká budiš světlo, my máme budiš tma. Pardon? Rozumím vám. Mě tady pán z techniky něco radí, ale vzhledem k tomu, že já jsem hluchá jak patron, tak se snaží, už ani nešeptá, ale stejně jsem to neslyšela. Tak se budeme asi muset minout bez té rady, pánové si poradí. Takže já s dovolením zhasnu. A tady, jo, možná to mě ukazoval, nevím, že jsem to měla prvé ukázat. Takže jsou tady takové cantulky.
Výborně, děkuju. Tady jsou takové cantorky, takže udělaný zdroj následujícím způsobem. Z tvrdého papíru, tohle to je lepší, že to lépe stojí. Udělaných tam několik otvorů, normálně z tvrdého papíru. Toto je zase věc, která se na každé škole v mnoha provedeních válí, ať už přijímacích zkoušek, z maturit nebo z něčeho takového. Takže rozhodně nevyhazujte, to se hodí na spoustu experimentů. Toto je jeden z nich, tenhle ten mám poměrně čerstvý. Ten mám z letošního setkání od Báry Mikulecké z Pražského regionálního centra a možná znáte úžasné divadlo fyziky, tak Bára je duší tady tohoto. A ona udělala nebo dělala mimo jiné i tenhle ten experiment. Takže na to domácí experimentování a na ty laborky jsem si ho s dovolením půjčil, nebo se ho nechala, nebo tím nechala inspirovat. Takže nastříhaný nůžka má pár otvorů. Musíte si pohrát, to jsme se tady s pánama hráli a nakonec jsme to trošku vymysleli. Takže nastříhaný pár otvorů, zdroj, baterka, zase ta čočka. A zkusíme, jestli opravdu ta spojka vytváří zbíhavý svazek paprsku. Jestli bych mohla ještě doporučit, tak tohle to nebyl nejšťastnější zdroj. Lepší by bylo plochý zdroj, uvidíme za chvíli proč. No? Takže tohle to zdroj zase všichni máme doma. Toto už jsme mluvili o nějakých těch čočkách. Toto máme všichni doma. Proto, aby to bylo vidět, tak jsem sem položila kousek černého papíru. Tak, když se podíváte, už jenom svazek paprsků je poměrně jako hezká. A v okamžiku, kdy do cesty vložím tu čočku, tak vidíte, že na konci toho černého papíru se mi ty paprsky opravdu rozbíhají z nějakého místa, kam se prvé museli seběhnout, kde se museli prvé spojit. No, teď je to vidět jako hezky. Takže jednoduchý experiment, kdy si rovnoběžný svazek paprsků udělám z kusu papundeklu, zdroj, vemu baterku, vemu si čučku a zobrazím. Takže toto určitě s těmi dětmi jde udělat taky. Teď tam dokonce jsou vidět ty jednotlivé letky z toho papíru. To znamená, že opravdu teďka tam máme letky z té baterky. To znamená, že teďka tam opravdu vidíme to ohnisko. Tak, můžeme? Dobře. No, jsme v podstatě u posledního experimentu. Bych s dovolením si tady dala ohřívat vodu. Tak. Na tohleto, nebo na tento experiment budete potřebovat nějakou větší nádobu. Budete potřebovat svíčku a to je největší problém. Já jsem našla ještě starou svíčku, takovou to, která snad dopadne dobře, to znamená experiment s ní dopadne dobře. Tady jsem koupila na schvál svíčky nové, ale když jsem to krájela, tak podívejte se, jak to dopadlo. To, že je tlustá, tomu nepomohlo. Myslela jsem si, že jo, ale ne. To je jedna věc. Druhá věc, mohli byste používat čajové svíčky. Používali jsme čajové svíčky z IKEA, ale tam ten vosk není nejlepší, tam to složení není nejvhodnější a nedostává tak, jak bychom potřebovali. A další věc, bylo by daleko lepší z důvodu estetického, kdyby ta svíčka byla celobarevná, což je problém sehnat. Když jsem teďka byla v nějakých domácích potřebách kupovat ty svíčky, tak mě paní říkala, no to se vlastně nedělá. Jo? Něco takového už vlastně ne,
Takže když se zamyslíte nad tím, kde sehnat svíčku celobarevnou, tak určitě neváhejte, kupte. Za prvé parafín šel nahoru cena, ostatně více věcí šla cena nahoru. Za prvé a za druhé barevnou svíčku určitě kupujte. Ten experiment je daleko hezčí, daleko efektivnější a efektnější. Tak, takže budete mít za chvilku horkou vodu. Já pak to předvedu ještě v jedné. V jednom provedení. Vezmete kus drátu a prošpikujete tu svíčku tím kusem drátu. Doporučuju následujících pár věcí. Za prvé, ten drát nahřát, protože pod tím se ten vosk, nebo tím nahřátým voskem se ten tím nahřátým drátem se ten vosk dobře taví. Druhá věc, doufám, že se mi to povedlo, to pokud možno dobře upevnit, aby vám ta svíčka brzo nezmizela z toho drátu. Takže doufám, že se mi tohle to podaří. Třetí věc, nějakou nádobu, kterou když nebudete chtít čistit, tak pak můžete s klidným svědomím můžete vyhodit. A teď jsem k tomu chtěla něco říct a zapomněla jsem. Už jsem viděla pokyn z režie, že se koukám správným směrem, tak jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Ale to je asi jedno. Jo? Tak tenhle ten experiment, potom, když tak bude v prezentaci, vidím, že jsem za celou tu dobu tu prezentaci vlastně nepoužila, tak prezentaci mám, co mě dělali děti v minulém lockdownu. Že mi tady tohleto dělali, nazvané to je Tání vosku všelijak. Inspirací byl Václav Piskáč z brněnského gymnázia na Jarošce, který tady tenhle ten experiment dělal, popsal a já jsem ho teda už několikrát s velkým úspěchem s těmi dětmi dělala a oni si to dělali i v té distanční výuce v rámci nějaké laboratorní práce nebo dobrovolného domácího úkolu. Toto byl jako dobrovolný domácí úkol. Takže jsem je upozorňovala na to, že mají tu svíčku si tam upevnit dobře. Upozorňovala jsem je na to, že bacha, hrají si s horkou vodou a měli pozorovat, co vidí. No? Měli nějaká očekávání, ty si měli to zapsat nebo zapamatovat a potom porovnat, jak teda ty jejich očekávání s tím, co se ve skutečnosti stalo, souhlasili nebo nesouhlasili. Tak mě tady mezi tím zavřela ta voda. No, možná, že je až moc horká, tak já ho trošku zředím. Měla by mít tak 70 stupňů, v pohodě stačí. Takže to tam nalitu vodu. Teď jsem to potočila jenom kvůli tomu, aby nám tady nezavazal ten svár. Jednou z mé výhod. Ne, nerozprskne se to. Pánové se těší, že bude show. Nerozprskne se to. Tak mezi tím, to není ani tak moc zapářené. A zkusíme tu svíčku ponořit do té vody. Můžu? Dobře. Budeme pozorovat, co se bude dít. Chvíle napětí na všech stranách, i na mé, to hlavně, aby se mi to povedlo. Zatím nic. Zatím to všechno šlo moc hladce, že? Všechno se to povedlo. A teďka první experiment, který by se nepovedlo, to by mě teda hodně mrzelo. Vidím. A už. Jeden takovej zádrhal, že dole mám tu studenou vodu, že jo? Jo? Takže se to asi ještě nepromíchalo. A navíc, jako studená voda zůstává dole, horká zůstává nahoře, má větší hustotu, že jo? Menší hustotu. Takže víte co, já to zkusím kousíček posunout. Už. To jsou takové vychytávky, které člověku nevyjdou nebo nedojdou. No? Xkrát jsem to dělala, ale poprvé
poprvé prostě jsem narazila na tento problém. Prosím? Ne, horkou vodu, ne, dobrý. No se tomu moc nechce, ale jo. Jak nás experimenty můžou cvičit už? Jak nás můžou cvičit trpělivosti? Tak první kapička už se tam tak jako tvářila, že by šla nahoru. Když se budete dívat na tu horní část té svíčky, teď. Bude chtít asi hodně nazoomovat. A už vidíte, že jsem nekecala, že ta barevná svíčka bude lepší. Teď. Ten barevný vosk je vidět daleko líp, jo? Ale bohužel tam jsem teda neměla, nebo ten už nemám. Když jsem viděla v našem skladišti pomůcek, tomu se nedá říct jinak než skladiště pomůcek, tak když jsem viděla tu fialovou svíčku, se kterou jsem to měla už vyzkoušená, která fakt jako fungovala, tak jsem se zaradovala, že super, že na dnešní setkání budu mít fialovou svíčku, na které to fakt je vidět krásně. Radost trvala tak dlouho, než se mi rozřízlo. Takže vidíte, aspoň trošku, že to je vidět. Jestli můžu doporučit, tak ze spora je ten pohled hezčí. Vím naprosto náhodou, protože jsme tenhle ten experiment natáčeli na takzvaný Science on Stage, o čemž asi jste taky jako slyšeli. A přítel od mojí dcerky to natáčel to takhle ze spoda a já jsem teda byla jako z toho úplně unešená, jak to vypadá jako luxusně. Co je zajímavé, takže ty kapky mají opravdu kulovitý tvar. Další, co je hodně zajímavé, třeba se to podaří zachytit, že ty kapky, když vyplují nahoru nad hladinu, takže tam chviličku drží opravdu v tom kulovitém tvaru a pak až po nějaké době řádově pár sekund, že jo, to nečekejte zase jako dlouhou dobu, se teprve po té vodní hladině rozprsknou. No a děti, když tady toto komentovali, tak říkali, že třeba velmi překvapilo, že ten vosk plave nahoru. Takže kam to zařadit? Například do hustoty. Různé látky mají různou hustotu. Další věc, povrchové napětí. No, proč ty kapky mají kulovitý tvar? Další, kam to zařadit? Změny skupenství. Takže určitě těch věcí můžete najít spoustu. Prosím vás, mě už to nebaví, ale už mě bolí ruka. Tak já bych to ukončila, tady tenhle ten experiment, a přesuneme se k experimentu poslednímu. Jenom tady k tomuto ještě jsem chtěla říct, že mě pak napadlo, že vlastně tenhle ten experiment by šel využít i v matematice. V matematice třeba se dá odvodit číslo pi pro ty maložky, to znamená pro tu osmou třídu. To jsou pro nás maložci na tom gymnáziu. Máme šestiletý gymnázium, takže ti jsou tady ti nejmladší. Že vlastně nahoře mě ten vosk stuhne a vytvoří krásnou valcovou plochu. A když změří obvod a průměr, tak je to další z možností, jak získat ten poměr, a to znamená přiblížení k tomu číslu pi. Tak, já ten experiment skončím. A další výhoda toho nechat to vychladnout je i to, že se vám to potom líp, podstatně líp, dostává ven. No a poslední experiment, jestli jste někde sehnali ty rtěnky a tam zapalovač, je tání vosku jinak. Pokud byste třeba si netroufli tady toto nechat dětem za domácí úlohu, tak je možná udělat následující věc. Naopak mám studenou vodu. Vemu rtěnku. Opět ve výprodejích 25 korun. Vemu zapalovač. A je potřeba
se trošičku pohrát. Každá kartinka má trochu jiné složení. A platí pro ně jiná, z jiné výšky se vyplatí je pouštět. A v okamžiku, kdy já začnu tu rtěnku zahřívat, tak její složení, například je tam ten vosk, že no, kromě jiného, tak ten vosk se začne tavit, kapne dolů na tu vodní hladinu a vytvoří tam kytičku. Estetika na další. Tak, tato, nic moc. Vzala jsem už malou plochu. Teď třeba jsou tam pěkné kytičky. Ta jedna je pěkná, ty další nejsou nic moc. Ale když si s tím pohrajete, budete mít větší plochu, tak třeba tato kytička si myslím, že se dá opravdu nazvat jako kytička. Rozhodně děti baví ty kytičky vytvářet. Tady, kde ukazuju maličkem, tak tato kytička si myslím, že nejpovedenější. Záleží na složení té rtěnky a podle toho potom přizpůsobujete tu výšku, na kterou máte kapat. No a vzhledem k tomu, že já mám teda malou plochu, tak jsem to ještě nestihla přizpůsobit úplně nejlíp, ale vidíte, že opravdu kytičky se tvoří. A nebo to chce hodně velkou fantazii. Tak. To byl poslední experiment, který jsem pro vás měla připravený. A když se podívám, tak jsem naprosto neuvěřitelná. Za 2 minuty 6 hodin čas jsem naplnila téměř jako na jedničku. A já se podívám, jestli se objevily nějaké otázky v chatu a zkusím na ně zaostřit, což bude problém, a zkusím na ně odpovědět. Tady mám první dotaz. Co po pokusech děláte s těmi hydrogelovými kuličkami a jak je likviduji. No? Tak já dělám to, že ty hydrogelové kuličky teďka přeberu, některé jsou zničená, a zbytek dám do uzavřené nádoby a nechám je v té uzavřené nádobě a v té uzavřené nádobě mě vydrží klidně rok, dva. Jo? Takže jako je to opravdu trvanlivá, bych řekla nečekaně trvanlivá pomůcka. No a potom, jako když je chci vyhodit, tak nebo potřebuju vyhodit, dokonce funguje i to, když to trošku začne zelenat, třeba jak na to svítí slunko a tak, tak to malinko jako někdy začne zelenat, tak jsem je propláchla přes cedítko, dala do čisté vody a fungovaly dál, klidně dalšího půl roku. A potom, když je chci vyhodit, tak je nechám vyschnout a vyhodím normálně do odpadku. No. Nedávám je do umyvadla, když mám tam nějaká uteče, tak se ji snažím vylovit, tak jak jsem říkala, oni teda jakoby mohli nabobtnat zase naspět a ucpat. Do toho, jak jste viděli, já tady ještě jako jednou vylovím, nebo víc, hrámla jsem do tady, takže pánové, tady mají kameru tady. Měli by trošku vidět. Tak větších rozměrů ty kuličky nenabídou. A jenom jako mezi náma, dostala jsem třeba hydrogelové kuličky, které jsou jako daleko menší, koupené někde přes, teďka nevím, přes Wish nebo přes AliExpress, nevím. Tyhle ty jsou ty větší, jsou, a ty zničené, ty nevidíte, jo, ty dávám pryč. Tak ty větší jsou normálně, jak jsem říkala, květinářství. No. A větších rozměrů nenabídou, prostě mají svůj stop stav, ale jako opravdu bych je, jak jsem říkala, likvidovala, takže nechám vyschnout a potom vyhodím normálně do odpadku. Tak podívám se, jestli se tam objevil nějaký další dotaz. Další dotaz tady nevidím. Takže jo, já vám moc krát děkuju za pozornost. Mockrát děkuju za úžasnou zpětnou vazbu, že se vám to líbilo, tak to jsem opravdu velice ráda, že to pro vás bylo snad aspoň trochu příjemně strávený čas, sice s fyzikou, ale vidíte, že i ta fyzika může být jako zajímavá, že může být hezká, že může být hravá a jak jsem říkala, fyzika rukama, jednoduchými pomůckami i doma, tak snad jsem ten cíl, který jsem si stanovila, tak snad jsem splnila. Mějte se moc hezky, děkuji za pozornost a krásný dobrý večer a mnoho inspirace a mnoho sil, ať to čerpáte kdekoliv. Naschledanou.